When I was a child with Misha. Vážení přátelé, vítejte na 21. ročníku Festivalu spisovatelů Praha. Tématem je vzhled fotografie zdání. Vycházíme z moskevských nocí v 21. století, ale já jsem vycházel z toho, že moje představa o Evropě je taková, že není nikdy nespokojená s bohy. Vycházíme z podtextu bohů starodávného světa a Středomoří. A zároveň se musím přiznat k určité závisti, jelikož naše představivost, naše fantazie je jedinou nejpravdivější demokratickou institucí. Vítáme internetový svět, internet nás přenáší v přímém přenosu a svět nám ukazuje tímto směrem a slibujeme, že dodržíme slovo. Uzavřeli jsme společenskou smlouvu a tu dodržíme. K tomu potřebujeme vědomosti a zkušenosti, abychom se postavili vnějšímu zdání, které nás odvádí jinam. Někdo to rád horké oslovuje zdání, jež nám nenechalo přesnou adresu, jako kdyby identita patřila minulosti. Je-li slovo obrazem věcí, hovoří k těm, kteří vědí. K těm, kdo se protrpí k pravdě, k těm, kdo hledají potenciál bytí. Jsme tady připraveni začít znovu, osvobozeni od zdání. Ve své republice Platón odmítal básníky, papírové a jalové, ale stejně se pak díval na zpátek. V roce 2008 jsme vytvořili cenu Spirose Verkose za svobodu projevu. A získali jsme práva na věčnost. Získali jsme fantastickou sochu Zrození jezerní Panny od Olbrama Zoubka, vynikajícího českého sochaře. Olbram je tady s námi, prosím, můžete nás pozdravit. Prosím, Olbrame Zoubku, postavte se a pozdravte publikum. Olbram Zoubek. Proč cena Spirose Verkose? Spirose mám rád. Je tím nejvelkorysejším člověkem, kterého jsem kdy potkal. A byl skutečně mimořádným básníkem z Řecka, z Atén. Řecko opustil, když tam nastoupila diktatura, a tady nehovoříme o době před Kristem, ale o roce 1967. Vrátil se v roce 1974 a stal se diplomatem. A pak se stal ředitelem Festivalu spisovatelů Praha, to bylo v roce 2005, a pak nás opustil. My jsme vytvořili cenu věnovanou jeho památce, proto vám k ceně promítneme krátké video. Verkose,
za svobodu projevu. Cenu za svobodu projevu předává Mezinárodní festival spisovatelů Praha od roku 2008. Odměňuje autory, kteří se zasazují za lidská práva a demokratické principy. Cena nese jméno básníka Spyrose Vergose. Narodil se v Řecku a společensky se začal angažovat už v mládí. Po vojenském puči v roce 1967 odešel do exilu. Po návratu do vlasti se podílel na demokratizaci země, působil v diplomatických službách i jako tiskový poradce pro NATO. Jednou z oceněných je ruská básnířka Natália Gorbaněvská. Patří k osmi statečným, kteří v 68. roce na Rudém náměstí v Moskvě otevřeně protestovali proti okupaci Československa. V roce 2009 převzal cenu syrský básník Adonis, který s osobitou poetikou proměnil pohled na arabskou historii i současnost. V roce minulém se stal laureátem ceny americký spisovatel Peter Matthiessen za svůj postoj k opomíjené otázce původního indiánského obyvatelstva. Zrození jezerní Panny, cenu vytvořenou významným akademickým sochařem Olbramem Zoubkem, letos převezme básník Sádi Jusef. So in presenting the prize. Při udělení ceny bohužel nevidím přes reflektory, ale rád bych pozval primátora hlavního města Prahy, doktora Svobodu. A rád bych na pódium pozval Sádiho Jusefa, Thank you very much. Děkuji. Děkuji vám, pane primátore. A myslím, že je naprosto na místě. My jsme touto cestou vytvořili svobodný prostor. Máme zde pana primátora, máme zde Sádiho a řeknu pár slov o Sádim a pan primátor pak předá cenu. Bez poezie by vládl chaos. Básníci pozorují dohořívající plamen, pravda i nepravda, bok po boku. Dnes předáváme cenu Sádi Jusefovi, legendárnímu básníkovi, který se narodil v Basře v roce 1934, který opustil Irák v roce 1979, kdy se chopil moci Saddam Hussein. Sádi šel jinou cestou. Bohové smutku dnes odpočívají. Je pro mne velkou ctí, že mohu požádat primátora hlavního města Prahy, doktora Svobodu, aby předal cenu Spyrose Vergose za svobodu projevu Sádimu Jusefovi. A někdo nám tu cenu přinese. Čekáme na tu mladou dámu. Děkuji. Děkuji mnohokrát. Mám obrovskou radost a je pro mě velkým potěšením, že jsem cenu získal. Cenu za svobodu projevu. Myslím si, že svoboda projevu je někdy mnohdy obtížná i v zemích, které svobodu znají a mají. O to víc mě těší, že dnes tu cenu přebírá člověk, básník, který svou zemi musel opustit v okamžiku, kdy tam nastoupila Saddamova diktatura a který se do této země dodnes nevrátil.
Ta soška se jmenuje Jezerní pana. Chtěl bych si přát, aby tak jako v té krásné poemě Waltera Scotta Jezerní pana přispěla usmíření z nepřátelných klanů. Thank you, Sir Manuel. Thank you again. Bless you. Thank you. Well, Michael says that the goddess of sorrow. Myslel jsem na bohyni smutku a teď mám Jezerní panu.